No běž. Nebo chytím, au! Počkej, Kuba, jdu dozadu. Pojď ho, nehoří tohle. Počkejte. No, je. Se mi podívej. Nepodívám, až neotočím. A to asi nebudu otvírat. Asi ne, hele. Kuba, jak se jí tam líbí? No tak já jdu domů, čau. Ale mě začal být zle, vole. Ale čau. Ty jsi byl, že jsi tam les. Ale tak počkej, až někdo přijde. Ani hovno. Ale tak čau.